Dobrý den, Robert Vašíček, klub SPD Praha 11. Já udělám krátkou rekapitulaci, než nesu ten dotaz. Ty ostatní výbory, jako je výbor pro otevřenou radnici, kontrolní výbor a finanční výbor, tak nejsou pod takovým občanským tlakem, protože ty výbory příliš občany nezajímají. Výbor pro otevřenou radnici, v podstatě já se přiznám, že ani sám nesleduju, co se tam děje, tam se vždycky Libora Pekmana. Finanční výbor, to je logické, ten je spíš technikálie. Kontrolní výbor, kde sedím, kde jsem místo předsedou, tak tam vnímám taky, že veřejnost se o ten výbor příliš moc nezajímá. A ve výboru pro územní rozvoj a životní prostředí je ten největší občanský tlak, kde ti lidé chtějí vlastně vědět o těch rozhodnutích, chtějí vidět, jak se k tomu ta radnice postaví, chtějí být u toho. Vlastně se z toho výboru stává takové malé zastupitelstvo. Asi víte, o tom jsem se pohádal minule přes internet tady s Martinem Farnačkou. Bylo to o tom, že jsme se pravděpodobně nepochopili o způsobu komunikace na tom výboru. Nicméně já tam vnímám a snažím se přinést nějaké kompromisní řešení, tak aby občané nebyli biti a zároveň politikové dostali svoje. To řešení, protože vidíme tady, že prostě koalice tlačí k tomu, aby ty výbory byly uzavřené, neveřejné, opozice tlačí, aby ty výbory byly otevřené, protože samozřejmě je to politikum a je to asi tak, že prostě koalice chce stavět a většina občanů stavět nechce. Tak jsem shrnul v jednom souvětí, o co zde jde. Tak já bych možná navrhoval takové řešení, že by ty výbory zůstaly neveřejné pod podmínkou, že ale každý ten záměr bude veřejně projednán na nějakém setkání s občany. To znamená, že by se ta diskuze nějakým způsobem přenesla vlastně k občanům a že ti občané by mohli říct své stanoviska. A pak by bylo dobré, aby z toho neveřejného zasedání vlastně vznikl nějaký kompilát, aby ti občané se dozvěděli, zda jim bylo vyhověno. Takže víceméně ten návrh je takový, a je to dotaz vlastně na paní předsedkyni Martu Šorpovou, že tedy pakliže chápu ten velký tlak na to, aby tento výbor byl neveřejný, tak pojďme tedy se domluvit, že by byla nějaká tradice, že ty projednávané, jestliže by se ukázala občanská vůle, že občané zkrátka stojí o to projednat ten bod, Takže každý ten stavební záměr by byl posléze projednán na veřejném setkání s občany, jako se to dělalo za předchozích starostů, že jsme se setkali v nějaké základní škole, v jídelně, tam se to diskutovalo, lidé tam přišli, řekli tam své argumenty, radnice řekla své argumenty, investor přinesl své plány, fungovalo to tak za starosty Mlejnského, fungovalo to tak za starosty Jiravy, z začátku to snad bylo i za Jirky Dohnala. A možná, kdybychom toto obnovili, tak dokážeme víc říct jak opozici, tak koalici a obě strany budou spokojeny, protože já se potkávám vlastně potom s těmi občany, kteří se mi ptají, tak co, kdy bude zase to veřejné jednání výbor pro územní rozvoj a životní prostředí. Já vždycky říkám, podívejte, je tam spor opozice koalice a z toho důvodu já vás tam nemůžu pozvat a vy tam nemůžete přijít. A toto by bylo prostě technické řešení, že dobrá, pakliže prostě ten výbor zůstane neveřejný, tak pojďme udělat tu veřejnou část, kde se všechno těm občanům polopaticky vysvětlí na tom setkání v té jídelně. A bude to vlastně, jako, jak bych to nazval, bude toto externí jednání výboru pro územní rozvoj a životní prostředí a budeme těm občanům naprosto otevření. Poprosil bych, jestli byste mi to okomentovali, nejenom třeba paní předsedkyně, ale i koalice nebo rada, jestli byste byli pro tento nápad a jestli se vám to líbí, případně co byste na tom modifikovali. Děkuji. Chápu správně, že ten dotaz je směřován na koho? Na paní předsedkyni Martu Šorfovou. Dobře, a posléze na vás třeba pane starosto. Tak Marto, jestli se chcete nějak vyjádřit. Dobře, tak Marta v rámci příspěvku, technická Martin Farmačka. Farmačka Martin, HP 15. Doplním či upřesním Roberta Vašíčka. 19. února před rokem 2019 přímo pan starosta, čili vy na kameru, řekl, že změny územního plánu budou projednávány s občany. Předtím iskra zaznělo ještě, že i záměry výstavby, to je vlastně souvislost se změnou územního plánu. Teďka vás, pane starosto, nechytám za slovo, já bych se jenom moc přál, aby takhle to na Praze 11 fungovalo. A projednat záměr výstavby s občany nemůžeme na neveřejném jednání, to je snad jasné úplně každému. Děkuji. Covid je covid. Tak, další, Zuzka Malá. Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11.
Nejprve musím reagovat na pana Vašíčka. Nepochopila jsem, zda bude o tenhle ten jeden výbor pro územní rozvoj, který bude teď v květnu, anebo jestli myslí všechny budoucí výbory pro územní rozvoj, aby byly neveřejné. Pokud to by tomu tak bylo, tak to se mi nechce věřit, že něco takového by tady někoho mohlo napadnout. Že bylo deklarováno, že výbory budou veřejné. Tak, pak já tedy, víte, že jsem i psala paní předsedkyni, aby výbor, který bude tedy teďka 19. byl veřejný. Jak se ukazuje, tak je možné tedy, zahrada je otevřená, otázka je, jestli někdo jednal o pronajmutí sálu většího nebo ne. Ale když se vrátím jenom k záznamu, tak já jsem se dívala na záznam z komise pro strategické územní plánování a můžu říct, že měla jsem naplno zvuk na YouTube, naplno zvuk na notebooku a velice špatně jsem to slyšela, možná to je mým zařízením, ale musela jsem u toho počítače sedět a dívat se na ten obraz, abych jako dokázala říct, co kdo dělá. Jo? Nemohla jsem to vedle poslouchat a musela jsem se na to hrozně soustředit. To bych asi oponovala panu Duškovi, protože když jste připojen přes to MS Teams, tak vlastně máte jako jinou kvalitu toho zvuku, nežli když to je to snímaný kamerou. Takže to prosím, abyste si uvědomil, jak tam vystupujete. Pokud jste opravdu zapojen přes ty Teamsy, tak to je jinak. No a pak mám teda dotaz na naší paní předsedkyni výboru pro územní rozvoj. Zda v případě, že tedy bude trvat na tom, že ten výbor bude neveřejný, který bude teď 19. Jakým způsobem zajistí, aby i během toho výboru mohli občané vlastně dávat své připomínky a klást dotazy? Ptám se na to proto, že vím, že teďka, když byla ta výbor pro otevřenou radnici, tak tahle ta možnost byla, když to u našeho výboru ne. Tak to je tedy konkrétní dotaz a jinak to bylo vyjádřené. Předpokládám, že bude odpovězeno v příspěvku. Technická. Roberte, prosím vás, co je technického teď? Ano, mám faktickou dopřesňující informaci pro paní kolegyni Malou. Ano, představuji si i, že by mohl být výbor pro územní rozvoj a životní prostředí neveřejný za předpokladu, že předtím, než proběhne, tak proběhne veřejné setkání s občany a že tito občané budou plně informováni o tom, kdo jak hlasoval na tom neveřejném výboru, protože to je přece to, o co asi jde opozici. Děkuji. Technická Martin Farmačka. Farmačka Martin HP 11, ještě k paní Malé. Ten stream na onlineu je, si myslím, relativně chválihodný, nicméně během tohoto času, když členové výboru jednají v rouškách, tak není poznat vlastně, kdo mluví. My třeba se vzájemně tady známe už, jo, ale ti občané, když na to koukají poprvé, tak v podstatě neví, kdo mluví. A ačkoliv to působí trochu komicky na místě, přesto má smysl, pokud by ti členové poradního orgánu, pokud mají slovo, se třeba představili. Jo, Martin Farmačka, říkám a tak dále, ať aspoň ten divák, který vlastně nevidí ta pohybující se ústa, aby měl jasno, koho vlastně poslouchá. A jenom krátce, v rámci těch přenosů to asi vypadá, že zejména pokud se tam míchá více zvukových zdrojů, máme tam lidi na onlineu, jsou tam lidi, kteří jsou přítomni, tak i kolem toho stolu jsou různě rozeseti, tam tajemník a tak dále, tak asi to bude vyžadovat časem zapojit nějakou další techniku, což jasně přináší více práce. Martine, prosím tě, proč si nevezmeš normální příspěvek? To je zneužívání technický, já jsem to před chvilkou říkal a jedete v tom furt. Můžete prosím pěkně si vzít normální příspěvek a položit dotaz? Já jsem velice rád, že to v tomto bodu zaznělo. Děkuji, to je všechno. Taky děkuju. Technická paní Hovorková.